Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska si uděláme novou sérii Minecraft Ultra Hardcore. Takže si tady udělám dřevo a určitě nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček. A já to nebudu okecávat, jdeme na to. A vybavení. A určitě bych chtěl najít nějakou vesnici, doufám, že teď bude někde. Kamení nikdy dost. Tak. Už si uděláme nějaké věci, takže sekera, krumpáč a meč a motička. Určitě si ještě udělám PC. A už budeme sehnat hodně jídla. Nahoře pamatuju si, že tam bylo nějaký krávy. Jestli byste chtěli vidět video můj hardcore svět, který jsem nenatáčel na YouTube, tak určitě napište ty nový krávíky. Se světluškama. Jako už nejsou úplně nový, ale já to furt mám za nový. Natáčím video a ona se mi tady spawne. Kdyby mě to dělalo na schvál. Tady je hodně slepit, tak potom budeme mít hodně šípů. Další keříky jsou strašně hezký. Ovce! To se mě nedostalo, to zase úplně. Pojď sem. Oh. V tom mém světě, pokud byste chtěli video hardcore svět, jak jsem už říkal, tak mám docela dost diamantů, tak doufám, že úplně stejné množství a víc získáme i tady. Tak mám celý diamantový armor, plus ještě 41 diamantů. Dýně, to je symbol vesnice, tak pojď někde, prosím. Vždycky, když jsem viděl dýně, tak jsem našel vesnici. Ne, další dýně. A pokud takhle myslím, že půjdeme po nich, tak dorazíme až k vesnici. Jo, já jsem to říkal. To je ta nejvzácnější vesnice, co to jde? To je ta zombie vesnice. To si děláš, Holy.
Kamarád mi to fakt nebudu muset. To uděláme. Teď v té vesnici jsou zombíci. Přesně. Já jsem doufal, že tady budu moct obchodovat. Ale 5 líček, to se hodí. Prostě takhle zastavím. Main postav si můžu najít, ale... Přece jenom zombíci jsou všude. Pardon, lidi. 10 minut, tak to 40 minut dáme natáčení. Že jo, lidi, že jo? Jo, to teda mám. No, tak když už jsme teda tady, tak si to aspoň prozkoumáme, no. Když teda zkoumáme zombie vesnici. Ale... Počka, to mě nedošlo. Jasně, myslím, že budeme mít blok. Když to je zombie vesnice. Beňo, věříš, teda bracho, věříš mi, že to je zombie vesnice? Věříš mi, že to je zombie vesnice? Věříš? Tak věříš nebo nevěříš? Jo? Je to správně. Hurá. Naposledy se to optám. Věříš? Já jsem ji našel tak jednu. Tak se pojď kouknout. Na mě nevěříš. No tak teď věřím. Já jsem ji našel tak jednou. A můj brácha taky přijde takové video. Umím. Kamu, ale tak proč si to nestane? Protože mě nešlo. No, protože se ti to furt vypínalo. Hele, protože několik zombíků. Ne. Nebude vám vadit, když tady vypustím vaše krávy? Nebude ti to vadit, vesničané? A dost, pojď. Tobě? Kde je to zombie? Nevím. Super. Nejhorší hra na celém světě. Hezky. Hele, tak když už jsme tady u toho, tak já si rovnou luk a asi jedno tohle. Je smrtě. Tak
Čekej, tak to úplně zkusíme si. Tady můžu jít. Už mám level 8. Nemohu. Co se děje? To je bylo. Jsem zabíjel. Nevím, jak to vyšlo. To mě nestojí za půl to peníze. Je to takhle půjde. Bum. To vypadá, že jsou dva úvěry, jedný hodin. Já jsem tam nechal crafting table. Stop. Au, stupě jsem dal. Já jsem stupila. Ten, to 9. To bude živá. To máme 100 000 kilátů. To nevážu. Šťast. Au, nesi. Au. A můj nás jsem neměl dělat. Můj tady. Jenom se Kámo, už mám 2 životy. Tu dobu začnu dávat pozor. Třeba minus. Se tady trošku vybavím, můžete atenční úček. No, zase jsem se to neměl vzal. Úček. Teď dáme rekord. Teď musíme dát víc než 20 Ne, ale já budu musel bolet. Tak zkusme ještě to. Tak bohužel. No kolik máme na 52 chleba?
Au. Teď mi dal. Teď tady dělám chleba teda lidi. No před chvilkou jsem tam byl teda osvítit jeskyni. Nebo ne úplně jeskyni. A nebo spíš takovou tu trhlinu. A já si tady budu tohle video ukončím, budu to okecávat, dejte like, odběr a značek a čau.